chvíli to vypadá, já jsem totiž tenhle hotel zdědila, že chudou holku konečně potkalo štěstí. Ty jsi se zbláznil, Vladimír. No proč teď jsem vám říkal, že chci mít svatbu v hotelu Modrá hvězda. Ale jak se ukáže, chcete být ředitelka? Majitelka. Cesty osudu jsou nevyzpytatelné. Musíme ho přemluvit, aby jel sem. Největší české herecké hvězdy ve filmu Jeden den šťastný bývá. A co kdybych si vás chtěl vzít? Hotel Modrá hvězda. V pátek ve 20 hodin na CS Filmu.